Strana 20, cvičení 4, přečteme si zadání. Desetiná čísla zapište smíšenými čísly a smíšená čísla zapište desetinými čísly. Co jsou desetiná čísla? Tato, kde je desetiná čárka a za desetinou čárkou desetiná místa. Smíšená čísla tam mají celé číslo a zlomek. Jo? Dobře, tak. Jak toto desetinné číslo, 4,9 setin, zapíšu jako smíšené číslo. Ha. Tak, 4, celé to se nezmění. Bude tady zlomek. No. A ten celek je tady jasně ukázáno, že je rozdělený nejenom na desetiny, ale na setiny. To znamená, že má 100 částí a tady jich je vyznačeno 9. 4,9 setin. Jo? Jedeme dál. 4, celé, ale 9, tady je ten celek rozdělen jenom na desetiny. Desetiny. A jejich jich 9 čtyři celé devět desetin obrácení pět celých tak pět a teďka zapisujeme na desetinné číslo takže desetiná čárka šest desetin budeme potřebovat jenom jedno desetinné místo kde bude šestka to jsou desetiny šest desetin pokračujeme dál celých 7,8, ale pozor čeho? Setin. Takže budeme potřebovat jedno a druhé desetinné místo a je jich tady pouze 8. Takže ta osmička bude až tady na místě deset, uh, setin. Na místě desetin bude nula. Takhle. Jo? 7,8 setin. Tak. Rozumíme? Tak víte co, na chvíličku si přerušte video a zkuste to dodělat. Já se za chvíli přidám, až to vyřešíte. Tak máte, tak jedeme dál. 12 celých, smíšené číslo, zlomková čára, 12 desetiny setiny, setiny. setin. Zase smíšené číslo budeme tvořit. 3 celé 5 desetinné místo desetin. Tak teďka zase na desetinné. 3 celé 50 setin. Klidně tohle to mohlo být zapsáno takhle. A mohlo to vypadat takhle. Jo? No. Ta nula tady vůbec nemusela být. Toto je úplně to samé číslo. 1,9 desetin. Tak podíváme se na řešení. Trošku to poskakuje, ale už se to ustálilo. Výborně. Tohle je dost důležitá dovednost. Dokázat si představit, jak vypadá desetinné číslo jako smíšené číslo a obráceně smíšené číslo jako desetinné číslo. Můžete to ještě nějak procvičovat.